nikdy nevypustí, že Kepler měl talentu na plytech, že na Venuši létat v zásadě bez krytek, že v Chile mají psi toulaví, že Hawking byl člověk hloubavý, že Francouzi vymysleli metr, že některé baterie mají dozimetr, že v fyziku lze servírovat po lopatě, že lhát lze o atomu podstatě, že gravitace nám prostor nula, že fakt cool je kamera obskura. To jsou věci, jež je dobré vědět, když vás zvědavost začne svědět. Na YouTube se můžete uchýlit a znalosti si značně rozšířit. Super humor, láska k češtině a příslušnost ke zvídavé menšině. Že sonický třesk je fakt člupa, že rakety můžou létat do vakua, že Kozorov astronauty nevraždí, že optickým kabelům žraloci už nevadí, že rychlost světla je kruto přísný limit, že na Marsu je nutno se před zářením stínit, že bez pejska s pejskem nenatočíš, že na slunci tě zima nezaskočí, že kočka v krabici kultovní je, že svět bez konspirací je utopie, že na klapatý 4 je rychlost zvuku, že na kompatibilitu US imbusu nemáš záruku. To jsou věci, jež je dobré vědět, když vás zvědavost začne svědět. Na YouTube se můžete uchýlit a znalosti si značně rozšířit. Super humor, láska v češtině a příslušnost ke zvídavé menšině.